Takže čau lidi, vítá vás Felix Games a Twixy Games. Jo, a společně vás vítáme u videa Prank Call, akorát, že to bude na Skypeu a ne na mobilu. Na mobilu to bude jindy, až se s kolegou potkáme. To je naše pravděpodobně první video. Nevím, kdo mi píše. Jo, pravděpodobně první video. Říkáš to jak nějaká primadonka. No a teď jsme si vymysleli slova, my vám je řekneme. Křeček, vyser voko, já jsem velký chlapeček, skinny morče, film do šul, sedal z lustru, šuline, vyser svíčku, sejdeme se v bordelu 8, lížu záchod a lížu kredenc. Takže jdeme volat prvnímu a já začínám. Stlum si mikrofon. Ano, stlumuju si mikrofon teď. První volající. Čau. No, čau. Jak je? Dobrý. Jo. A co děláš? Já jsem včera, předvčerejškem jsem byl a předvčerejškem a předvčerejškem jsem byl na táboře. A jo. A jsem se tě chtěl zeptat, jestli máš křečka. Ne, nemám. Aha. Proč? Já jsem totiž měl, ale už nemám. Ty umřel ti? Jo, měl jsem 3. A všichni lidi pozhebají. Cože? Všichni lidi umřeli, že? Jo. Jo, jinak zatím to mám dobrý, protože mám diplom. Aha. Ty vok. Vyser voko, normálně, ty máš fakt diplom? No. Ty vole. Diplom na 9 jamek za 31 rán. Ty jo, já jsem velký chlapeček v tom případě. Já ti věřím, že máš diplom. A jsi rád? Jo, a jo. A jo. Chceš ho ukázat? Cože? Chceš ho ukázat? Ne, to je dobrý. A znáš toho? Znáš Skinny Morče? Znám. Jo? Takový no, tak. Já jsem si pravděpodobně, když jsem byl malý, tak jsem se chtěl jmenovat Phil do šul. Fakt? Cože? Slyšíš? Nějaký GCD něco, ale na No já jsem ti chtěl říct, že když jsem byl malý, tak jsem se chtěl jmenovat Phil do šul. Chceš na můj Facebook? Co? Cože? Slyšíme se? Jsem tu. Jo, dobrý. Já jsem ti chtěl říct, že když jsem byl malý, tak jsem... Počkej. Já počkám. Já furt čekám. Jsi tu? Omlouvám se. Ano, jsi tu? Haló? Jsem tu. Jo, no já jsem ti chtěl, ještě jsem ti to nedořekl, já když jsem byl malý, tak jsem se chtěl jmenovat Phil do šul. No a? Jo, ale to jsem byl ještě malý, tak jsem nevěděl, víš, tak. A proč mi to jako říkáš teďka? Co? Proč mi to jako říkáš teďka a on nemluví, ten Dominik? Proč nemluví Dominik? Protože já nevím. On něco dělá. No to je jedno, ale prostě. Je to takový zajímavý, že se o tom teďka bavíme. Ne, tak já ti to jenom říkám, protože... No. A co hraješ? Já teďka nic nehraju. A jo. Znáš Ani Oli?
Cože? Znáš Ani Oli, let's playerku? Jo. Takže zjistil jsem, že... Tak já jsem s ní volal a i s Radunou. Já jsem zjistil, že máš kanál svůj. No mám, no. A jo. A prý, že tam ti někdo napsal, že se dal z lustru, nebo co? Cože? Cože? Cože jsi říkal? Že lížu záchod. Oni mě dali takovou práci, že lížu záchod a lížu kredenc. Fakt? A Počkat, tohle se mi nějak nezdá. počkej, já jsem se tě chtěl to... A jaký tam máš videa na tom kanálu? Já tam mám teprve 2, Team Fortress 2 a... A jo. No, tak jsem chtěl říct, že sejdeme se v bordelu 8. Co? Tak jo. Můžeš se zapít. Wow, kolik? Já nevím, počkej. Lížu kredenc, lížu záchod, sejdeme se. 3. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 jedno scházelo. A to bylo, ne. 2 scházely, takže 8. Scházelo mě šuline a vyser svíčku. Sakra. Tak jo, ty. Takže Monika Tranová. Já ji přijdu. A ty mluvíš, já se vypnu, jo? Teď. Takže mluvím já. Jo. Monika Tranová nám to nějak nezvedá. Tranča 1. Tonča Tranča. Je to aké pofider, ne? Už tam někdy používáš svoji maštičku na své afty. Na své sexuální afty. Používám maštičku. Felixíčku, tam to nezvedne, kurva. Felixí, zapni si to. Jo, jsem ti. No tak zkusíme, nevím koho. Honza. Tak dej toho stejného vola. Jakýho? S kýmž volal ty? Ale ne, ten ne, ten se vypil. Tak dáme Tanec znamá. Já si vypínám za 3, 2, 1 teď. Hej. To je jako v prdeli, ne? Hej, tam neznámá, jsi tu? Hej. Haló. Křeček. Haló. Haló. Já neslyšet. Být asi blbá, já neslyšet. Haló. Mr. Meister. Haló. Paka Mada bitch. To neznám do prdele, ozví se. Se bojíš určitě. Je blbá. Ještě bojíš do pytla. Určitě se na že se bojíš. Jo, takových malých letadlíků. Ona se vypla.
Ona je úplně blbá. Asi jo. Tak já... Jedno slovo! Jú! Jedno slovo. To neplatilo. Já zkusím zase trance nějaké. Tak třeba na ti vypínám mikrofon. Teď! Vypil jsem si mikrofon. Co je? Jo, Halo? zdar! Ty jsi ta Monika Teranová, že jo? Tak ne asi. Dobrý den, měla jste někdy křečka? Cože? Jestli jste měla někdy křečka. Jako seš v pohodě? Halo? Cože? Nic. Víte, co, já mám takovou práci, víte, že lížu kredence a lížu záchod, takže Mě to strašně zajímá. no to by vás mělo strašně zajímat. Já jsem totiž velký chlapeček, No, to jsem si všimla. že jo. No, Znáte toho Let's Playera Skinny Morče? co? Skinny Morče, znáte toho Let's Playera? Ne, a Hej, víte, jak se chtěl jmenovat můj kamarád Filip, když normálně ještě byl v placentě u maminky v bříšku? No Fildošul přece. Protože viděl furt tu placentu a připadalo mi to jako předkoška. Maria. A dobře. Já ji zkusím ještě jednou. Kurva, někam spadlo víčko od tušky. Kurva, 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 kurva. Kurva. Kurva, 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 jau, kurva. Tady je, už ho mám. Ach jo, tak nic. No. Ne! Tak nic, to nepůjde. Tak zkusíme ještě ta neznámá. Teďka jdu já ale, jo? Tak si to shrneme. Asi jo. No dobře. Tak asi jo. To povídá, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak mám 9 teda. A jo, my jsme jich dali 11 slov. Lidi, omlouvám se, že se někdy občas seknu, stahuju South Park The Stick of Truth. Stahuju, nemám to koupený, ani na Steamu. Steam sice mám, ale prostě nechce se mi za to dávat. Ale my se budeme muset prostě loučit, takže my se s vámi loučíme a čus! Čus!